Takže čau čau lidi, tady je Nofre a já vás vítám u dalšího dílu Hardcoreu. Vlastně za kamerou jsem udělal takovou menší místnost, kde bude sklad. Jak vidíte, tak tady jsem si udělal už pece. Tady mám jenom nějaké 4 truhly, které jsou víceméně prázdné. Vlastně to tady, jak vidíte, tak mám docela hodně pavučin a to vám ukážu proč. Já se omlouvám, já jsem ale nachcípaný a nemocný. Takže mám takový nějaký špatný kašel, ale to mě nezastaví před tím, abych neudělal nějaké video. Takže si uděláme nějaký ten meč, což bude asi takhle. Hned si ho nahradím místo tady toho kamenného, protože po tom, co jsem hrozně koušel, tak to fakt nestojí za to. Tak, tady jak já vlastně jsem vám neřekl, že jak vidíte, tak tady mám všude udělané schody. Ještě jich mám 22 u sebe, měl jsem jich nějakých 50 něco. A opravdu jsem to tady obschodoval všechno, tady jsem pokázal ty dva stromy. Ježiš, začal nějak lagovat. No a tady je ta moje farma. Vlastně já si tady chvilku budu stát a pak vám ukážu, co z toho dokážu dělat. Tak jsme zpátky, já jsem vám vlastně zapomněl i říct, že mám 31 level a to jste si asi všimli. Takže to vám vlastně připomínat nebudu, tady jsem to takhle nějak obsklil. A tady jak vidíte, tak prostě oni automaticky jdou tady. No takové, mě to docela jakože už laguje, protože už jich tady je fakt hafec. Takže já vlastně tady jenom takhle stojím z vrchu a jenom mačkám jak šalený. A ono to laguje tak, že prostě oni nestíhají ani snad umírat, ani nevím no. Ale když už, tak už. Já to teďkom stopnu a vyvraždím je, no nebo bych to mohl stihnout i takhle. Ale oni se furt obnovujou, takže nevím. A vlastně tak já to teda stopnu a pak se ozvu. Takže já jsem zpátky, jak vidíte, už tam jsou ty XP pro mě připravené. A jediné, co mě stačí udělat, je tady toto. A jenom se nechat kochat, jak to levluje nahoru. No, nebylo jich tam asi tak moc, nebo už to prostě nedává tak moc expu. Ale jak vidíte, prostě 24 stringů a 9 tady těch jejich ok, které se žrát nedají. No vlastně stojí za to, abych vám řekl jednu takovou věc, kterou jsem nevěděl, musel jsem si prostě odvodit sám. Umři. Nemáš povolené žít. Fujky. Jsem se mal po tento. Takže vlastně jde o to, že oni, když tady je tady ta železná věc, ten Iron Bar, tak vlastně oni se tady seknou a nemůžou vylézt a vlastně oni se takhle se nějak seknou a můžete na ně chodit a nedostanete jet nic. Ale ono to nefunguje, oni se takhle nebudou stakovat, jako kdyby tady nebyla žádná kostka. Kdyby toto tady nebylo, tak oni spadnou a utíkají tady jak šilení. A ještě stojí za zmínku, že vlastně tady by měl být vodní proud, který by je donesl až sem, ale já jsem si říkal, že prostě, že jsou to chlapci šikovní a že oni si to sem dojedou po svých a taky tomu tak bylo, ale zase musím tady u toho stát furt, takže možná jednou nebo potom to někdy zkusím, ale už by mohli umřít všichni, jak vidíte, tak to fakt stojí za to. Ups. No a takže to je to, to jsem já. Takže toto je ten můj spavner, ta past na ten spavner. Funguje na 190%. Vlastně nemůžu si stěžovat, no.
Tady jsem si říkal předtím, že bych to teda proskoumal tam, jak jsem říkal, že tam byl ten opuštěný důl, nebo co to tam bylo. A tak teda aj učiním. Tak jako, říkal jsem si, že bych aj šel jakože do Netheru už. A možná, že aj tak učiním. Když nemá žádné věci vyenchantěné, tak já myslím, že tam nějak ani není potřeba. Mám tady svůj krumpáč, mám. Můj diamantový krumpáč, to je za zmínku, že ano. No a je tady toho dost, jo, je tady toho dost. Musím si dát pozor, protože bych mohl spadnout. A musím vykopat, tuším. Fíha, kolik? Vlastně se dělá, že 2, 3, tu máme 5, 3, 8, 10. Aha, no. Zatím máme teda jakože jeden. Už dva. A vlastně se to tak pěkně zazdím. A vlastně stopnu nahrávání a ozvu se, co to budu mít hotový. Takže zatím. Takže lidi, jsme zpátky. Já jsem vám vlastně předtím zapomněl ukázat, že jsem to vlastně už dokopal, ty bloky. Bylo to nějaké zmatené, já jsem zapomněl vlastně nějak natáčet, nebo jsem spíš zapomněl vypnout natáčení a natáčel jsem dál a bylo to nějaké zmatené, ale nicméně mám už portál, byl jsem tam, nakopal jsem si nějaké glowstony a teď bych vám chtěl ukázat tady moji farmu, taková menší, jako teda větší než byla předtím. Tady ten sklad, to jsem trošku upgradeoval, takže tady budu dávat nějaké smetí, tady jsou pavučiny, tady jsou ty nether, teda ty spider eye a kosti víceméně a takové ty blbosti, to tady nepatří. Tady jsou šutráky a blbosti, tady patří všechno ze dřeva, tady dole to je železné a to toto ne a to taky ne. Prostě jenom čisté takové nějaké věci, které se nedají jak zpracovat, víceméně teda dají, ale no víte, jak to myslím, tady tohle využiju, uděláme chlebík. Tak, pěkné, tam dáme hned sem. A nic, nic. Tady mám už vyenchantěný Diamond Pickaxe, ale jenom Efficiency 2, což mě docela zklamalo. Ale mám tady Iron Pickaxe a Unbreaking 2, Efficiency 2, což mi bohatě stačí. Jinak tady házím různé jakože dobité nástroje nebo nějaké nástroje, které zrovna nepotřebuju. A teď vám ukážu vlastně, co ještě přibylo, kromě tady farmy a tam toho. Přibyla enchantovací místnost, tady to, co jsem zprovoznil, vyčistil, bylo tady pár zombíků. A tady mám tohle a ani nevíte, jak dlouho jsem čekal na tu debilní třtinu, než to vyrostlo. Tady v tomhle tom minimálně takových 6 hodin práce. Přijdu si krásně, nevím, dejme tomu, to už se nedá enchantit, ano. Což je škoda, dejme tomu meč, jo. Vidíte, já mám tam samé velké levely, já bych chtěl, aby tam skočilo něco malého, ale to už asi, aha, dvakrát po sobě. No, tady mám něco Bane of. Tak to počkejte, to si musíme trošku vypomoct, tomu nerozumím. Prokletí členovců 2, aha, super, nechápu. To ne, jazyk. A ne, angličtina, English tady. Tak. Jaké prokletí členovců, já vůbec nemám ponětí, co to je. No a tady mám Brewing Standy, protože jsem tam našel ty takové ty zlaté věci, co se točí, takové ty polotornáda malinké. A z nich mi spadly tady ty zlaté tyčky, ale bylo jich tam nějak moc, takže já jsem to radši zabalil rovnou a radši jsem rovnou utíkal pryč. A tady tomu právě moc ještě nějak moc nerozumím, ale do toho se nějak dostanu. Vím, že musím
mít vodu, tady toto, to jsem tam dal, ale nevím prostě, co tam můžu dávat a co ne. Takže to bude ještě takové zajímavé. Zkoušel jsem tam dávat ty pavoučí oči, ale to udělalo nějakou věc prostě, která neměla žádný efekt. Takže to jsem vlastně vypil, nic to neudělalo. A lahvičku jsem aspoň dostal teda zpátky, no. I když lahvičky mě nějak moc teďko neštvou. No a vlastně já bych se teda mohl už s váma rozloučit. Ty kráso, na jednu ránu, jo. Ok, zamiloval jsem se. Tak teda už vím, co to je prokletí členovcům, prostě umře na jednu ránu. Tak to je luxus, no tak. Teda já to teďkom stopnu, zkusím tady chvilku postat, takže jich tady bude hodně a ukážeme si jako pořádnou akci a pak to už vypnu. Takže já jsem zpátky lidi a vlastně chvilku jsem tady stál, ani ne, tyjo, 10 minut a fakt chvilinku a mám tady celou slušnou sbírku. Takže laguje se to jak prase, ale tak co bych pro vás neudělal. Tak a pěkně to povraždíme všechno. Teď nevím ani jestli to umírá, ale snad jo. Ten meč docela rychle mi odumírá, takže doufám, že to stihnu pozabít všechno. Nad tím jsem nepřemýšlel, ale tak to snad nevadí. Tak. Ono potom, až budu mít, až přijdu na to, jak se dělají ty lepší lahvičky, které prostě jenom hážu, ono to zabíjí, tak vlastně to potom budu používat a to už bude luxus. Už budu jenom stát a házet. Tak a všechno? Tak ještě tady ten a dívejte, jo, kolik levelu. Schválně ty byl taky nějakých 10, ani ne, tyjo, 9 možná. Ještě s tím 9. Krucinál. No, pojď, ježiš, umři. 10. Ha, dobrý. Takže já se napapám a vlastně tím, co se s váma loučím, těším se na vás u dalšího dílu. Vlastně za to, co už říkám dneska po třetí, ale já to opravdu tak myslím. A tak se teda mějte. Čus.